Přátelé, po dlouhých letech přicházíme s asi největší změnou v naší historii, která bude dále určovat naše kroky. Jde o to, že vám doručujeme spoustu videí na YouTube, děláme spoustu kontentu na sociální sítě, ale především máme vlastní značky, o které se sami staráme a sami se je distribuujeme. To vše přineslo jasnou myšlenku. Už se dál necítíme být tím army shopem, jako jsme byli před léty, a potřebujeme se trošičku oddělit, trošičku odlišit. A právě proto měníme svůj název na Riget. Riget je závazkem slibné budoucnosti a cílů, stejně tak jako kvalit, na které jste u nás zvyklí. Což znamená široký sortiment, vysoká dostupnost a samozřejmě odborný poradenství a ostatní kvality, které vám už tolik let doručujeme. V naší nabídce naleznete spoustu věcí, od taktických, vojenských, outdoorových věcí, tak samozřejmě i zbraně, střelivo a vše možné doplňky právě k tomuhle tomu. V okamžiku, kdy se chystáte do přírody, chystáte se do služby, nebo hledáte třeba jenom batoh pro každodenní nošení, dokážeme vás vybavit, dokážeme vám to doručit domů, a to úplně bez problému. Pokud se budete chtít podívat na produkty na vlastní oči, vybrat si nějakou zbraň nebo střelivo, nezapomeňte se stavit v našich podnikových prodejnách, ať už tady u nás v Semlech, anebo samozřejmě v Olomouci. Naším cílem je, abyste svou cestu začali u nás.